ti přišla říct, aby si tu naši večeři v diplomatu chápal jako všechno, co se mezi námi stalo. Nerozumím. No, jakože se nic dalšího nestane. Renato, chtěl jsem ti říct, že... Já s tebou souhlasím. Skončilo to a nemá cenu se s tím dál trápit. Celou rodinu si rozbil. Marie si vyhnal, dcera od tebe odešla, kluk ti nedostudoval, nakonec od tebe utekla i ta Renata. Co si o sobě vůbec myslíš? Marie, já jsem se tě chtěl na něco zeptat. Jestli se to týká nás dvou, tak prosím tě, nic neříkej. A já musím, protože bych jinak neměl klid. Nechceš se ke mně vrátit? Tak dobře. Ale musíš mi dát trochu času. Musíš se mnou mít trpělivost. No to je dost, kde se vy dva pořád touláte. Snad si nemyslíte, že já to budu po každé třikrát odzývat. Ty mlč. A kde je Simonka s Mařenkou? To je taky tak. Tak dobře, no. My už teda budeme chodit včas. No to doufám. Maminko. A jestli nebudete chodit včas, tak já už se s vámi zlobit nebudu. Zlobila jsem se s vámi až do zlomu. Můžete mi prosím vás zavolat Simonu Královou? Slečna Králová má ve vrátnici návštěvu. Opakuji, slečna Králová do vrátnice má tady návštěvu. Králová tady není, šla ven. No Králová tady není, šla ven. Aha, a můžu tady na ní počkat? Sice normálně hezčí, ale jinak to jde. Tak ahoj, večer. Počkej, a co můj honorář? Ty jsi čím dál dražší. Ahoj. OK, si dá, please. Tady vyspáváte. Čau, já jsem si trochu usnul. Trochu jo. Jestli nás takhle hlídáte všichni, tak zaplať pánbu, že jsme se přidali k agresorům. Kde se tu bereš? No, mám dovolenou, tak jsem zajel. Pojď, pokecáme. Ještě mi kvůli tobě ujede i poslední autobus. Máš smůlu. Nic jiného tu nemám. Dík. Tak povídej, co je novýho? No ty povídej. Už ti dali větší tank. No jistě. Teď už nám je šijou na míru. Jaký nás čeká průšvih? No dovol. No jedeš na dovolenou a bereš to přes Prahu, přitom se zítra uvidíme doma. Neříkej, že jsi to beze mě nemohl vydržet. Ne. Nemohl jsem to bez tebe vydržet.
Stopařka to nebude, co? Ne, stopařka to nebude. Kolik má dětí? No dovol, proč ne děti? U tebe člověk nikdy neví. Musíš se ženit? Nemusím. Hele, nezdržuj to, je to svobodná matka. Ne. Že ty lítáš v nějakým průšvihu. Ježíš, ne. Mně se na vojně dokonce líbí. Přiznej se. K čemu pro boha? Hele, ty neprodáváš nějaký zbraně nebo něco takovýho? Nazdar. Tak proč jsi za mnou vlastně přijel? Mám někoho pozdravovat. Já vím, že v něčem lítáš, já tě znám. Jo, a tady v tom pašu dělo. Jak ti to klape s Indrou? S Indrou mi to klape dobře, ale ty se mi nelíbíš. To jsem rád. Čau. Pozdravuj Mařenku. Prosím tě říct, proč s ní tak lítáš? Podívej se, jak pak pláč. Já s ní nelítám, já jsem její kůň. Ale Mařenko, Mařenko, podívej, tady jsou babičky, no teď ji neuklidní. Sedláci, takhle, jak to, sedláci. Přestáni, nebo zníkyt se z duši. Ne, ne, nevíte se, jenom nám připrav noční, babičko, ale ho ne, protože... Co jste udělala? Co jsi to udělala svýmu nejlepšímu koni? Tohle se dělá, co pak já jsem nějaký nepromokavej osel? Teďka si přebalíme, tak? A nebudeme odmlouvat, nebo si potom budu stěžovat. Mamince až přijede, tak se hezky napapáme, budeme hájat. Ty by si nejradši s dědou dělala samý blbosti, co? No jo, no. Ona nám babička závidí, víš, že jezdíme velkou Pardubickou. Vy půjdete papat a já papat nepůjdu. Tamhle máš oves, koníčku. Jo, děkuju. A potom tě přivážeme, viď Mařenko? Tak co? Jak jim to jde? Ale no jo. Jestli nechceš, tak mi nic neříkej. Jo, já si myslím, že je to v pořádku. No, to bych prosila. Podívej, všechno bude dobrý. Jinak by se přece k němu nevracela. Asi máš pravdu. To víš, že mám. A co Simona? Tak to mi dělá radost. Ten Jindra jí má rád a ona jeho samozřejmě taky jsou teď spolu v Praze. A tak hezky maluje. Je to asi hodnej kluk a hlavně má rád Mařenku. Myslím si, že je Simonka teď docela šťastná. Však si toho užila dost. Víš, po čem já toužím, Andulko? Že by celá tahle rodina mohla být aspoň chvilku trošku šťastná. A tak se mi zdá, že se to docela daří. Ale nechci to zakřiknout, takže to nikomu neříkej. Neboj. Oni si toho lidi všimnou sami. Ale pak se těš. Tak já už jdu taky spát. No, já taky. Do svý postýlky budu. Dobrou noc. Dobrou. Já už jí mám taky uslanou. No jo, tak je to správný. Každý máme svoji postýlku. Haj, dadý. Celý den člověk dělá koně a v noci je za vola. Spíš? Mařenko,
Ty jsi za mnou přece přišla, lásko moje. Hlavně klid a zachovej chladnou hlavu. Sůže, jak můžu zachovat chladnou hlavu, když za mnou přijdeš takhle? Ale já jsem přišla jako listonoška. Jo, to teď listonošky fasujou, takový krásný pyžama. A přinesla jsem ti psaní, zapomněla jsem ho v kabelce. Já za psaním vždycky vidím listonošku. Tady je to psaní. Ze Ženevy. Jo, dobře. Co si zase kde vyved? Já? Pak si to můžu pamatovat? V Ženevě jsem přece každý pátek, ne? No to mě podrž. To je dobrý. No to je teda dobrý. Mami! Mami! Představ si, co se stalo. Nemůžeš aspoň zaklepat. Co se stalo? Já jsem dostal dopis. No co? Ze Ženevy. Ale Přemečku, to se stávají horší věci. Chceš ještě něco? Já mám bratra. No tak o tom bych snad musel něco vědět, ne? Co se ti před chvilkou říká? Ze Ženevy. Teda já jsem si celý život přál jít bráku. Už jsem to nějak ani nečekal, mami. Jak ty jsi to zařídila? Prosím tě, co pak já vím? Já mám bratra. No to si celý ty, jen tak ti přijde dopis a hned máš bratra, no. Dobrý večer. Co je? Proč nespíte? Vy si děláte poplachy? Nazdar. Představ si, já mám bráchu. Ale jestli jsme dvojčata, tak bude určitě zubař. Ježíš, to bude dovolená. No, žádný starosti, on má zatím jenom jednoho. Otíku, kde se tady bereš? Otíku, ty jsi tady tak. Ahoj, posaď se. No, my máme zámek plný uniform, takže já jsem tě úplně přehlídla. To jsem si všiml. Představ si, že tatínek má bratra. No, vy se asi budete smát, ale já to tuším. Já měl celý život takový divný tušení, že někde na světě musí mít bráchu. I kdyby to měla být ségra. Já mám bráchu. Já se z toho poskládám. Já mám bráchu. Dost. Nebo se z toho opravdu složíš. No co? Co děláš? To je všechno na jeho zdraví, tohle, ne? Ty ani neznáš a už si ničíš to svoje. Co ty bys dělala na mém místě? Taky by si oslavovala, dej mi tu flašku. Šetři se, třeba to není poslední brácha. To není poslední, co to mluvíš za nesmysly? Víš, jakou měl Esper pověst? Skvěl. A tak trochu dědičnou, co? Hele, mýho ocenek na pokoj, byl báječný chlap, náhodou. Víš ty vůbec, že on byl za války v Itálii velitelem cyklistického přepadového oddílu? Ne. No, málem byl vyznamenaný, kdyby nepích před nikolo. A byl taky na ženský. Jo, prosím tě. No, co? Co koukáš? To neznáš, viď? Já bych se vůbec nedivila, kdyby přišel další dopis, další brácha a sestra. Klidně, ať přijde. Mě prostě závidí, že jsme početná rodina, že se máme všichni rádi, víš? Přesně. Teď si mě odhadnul. Dobrou noc. Budeš ještě koukat, jaký já mám bráchu. Skvělý chlap, jako hora, kdyby mě z oka vypadl. Akorát má hodnější ženu. Tady mi zastavte. Pořádku.
prvního ročníku. Nemusíš průchodem, dozadu. Posluchárny jsou tam a ubytovny taky. Vy jste kdo? Já jsem král. Já jsem hrabě. A to jak si mladý si trochu opresklej, ty. No, hrabě. Hrabě. Felix. Felix. Takže brácha? Asi. Ahoj, brácho. Ahoj. No teda, já jsem čekal skoro kmeta. Ty jsi v nejlepším věku, no tak to je dobrý. To mě ještě budeš brát za holkama, ne? No, já nevím. No, dobrý, že vypadáš dobře, fakt, frajer. Frajer, po tátovi. Ty taky. Jo. Nevím sice, kolik tě je, ale hádal bych ti o dost míň. No vidíš, no. Ke všemu jsi ještě to, takový chytrej, jak opice, no tak jdeme, ne? No hele, to máš dopravní prostředky, viď? Tak kde máš mámu? Přiletěla se mnou, ale zůstala v Praze s advokátkou. Hned se zase vrací do Ženevy. No jo, my si vystačíme, že jo? V 16 se člověk nemusí pořád držet máminy sukně. Mně už 17. Aha, takže 15, no. Jo. Brácho, vítám tě na temništi. Když jsem byl malej kluk, tak jsem si strašně přál dvě věci. Bráchu a pistolku na kapslíky. Pistolku jsem pochopitelně upřednostňoval. Já bych chtěl taky pistolku. Pistolku jsem dostal a mám ji do dneška schovanou. Fakt, jo? Vážně, vážně, můžu nechat klidně kolovat. Vzhledem k věku ovšem se pro mě brácha stal... druhořadým opět. Ale prosím tě, brácha je pochopitelně na prvním místě. Ať žije na jeho zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Vážená paní Králová, vážená švagrová, bratře Otakare Simono. Jsem velice poctěn vaším přijetím. Pevně věřím, že si budeme rozumět. Rád bych vám při té příležitosti předal pozdravy od své matky, která je zaneprázdněna. Víte co, já vám to řeknu normálně. Máma zůstala v Praze a já jsem rád, že jsem tady s váma. Ona se tu ale ještě určitě zastaví. A zlobte se nebo ne, ale mě kručí v břiše. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Vítečné sluky. Ty jsou z vaší obory. Sluky? Dá se to taky tak říct, ale to nejsou sluky. Tyhle sluky se podhrabaly od pešáku, tak jim říkáme kuřála bažant. Byl bych se hádal. To musela dělat vynikající kuchařka. Však se učila vařit u Esperka. A kde byste se naučil tak dobře česky? Tatínek pocházel z Temniště. Rodiče matky z Kolína. U nás doma se vždycky mluvilo česky. Otec věřil, že se sem vrátíme. Moc nepospíchal. Byl nemocný. Bál se českých doktorů. No, vidíte to, jaký zvuk má česká medicína ve světě. Já jsem vám to říkal. A ve Švýcarsku ho léčili líp? O mnoho líp. A jak se mu vede? Umřel. A nebál jste se letět letadlem? Já to letadlo neřídil. Ne? Mohl bych se zítra prohlídnout panství. Panství? No, tati, to je to, co se už nevyšlo do haly, víš? Jo, jasně, s tím se počítá. Co mě mláčíš do dveří? Brácha už přijel. No co jsi to tak vyvalený, tak ho přiveď. Ať vidíš, že v Čechách pijeme víno z Moravy. To nejde, víno pít nemůže. Nekecej, na léky má nárok každý. Ne, nekecám, nemůže. Jo, abstinent.
máš teda příbuzný, fuj. Tě musel dva 15 let? Ne. Jo, 15. Ze starý pan hrabě tumloval, ještě že nejsi po něm. Ne, ty, potřebuju na zítře půjčit bričku a koně. No bričku jo, ale koně ti nesvěřím. On si chce prohlídnout panství. Ono je mu 15 a už si chci prohlížet panství. Já myslím, že chce jet za holkama. U toho bych chtěl bejt. Tak co? Jak se ti líbí nový strejda? Zkrať to. No, hele. Je z dětského domova a zapalovala stohy, co? Ty brácho, že ona sedí v báni. Něco horšího. Nic horšího už neexistuje, všechno ostatní naše rodina stráví. Klidně se žeň. Musíš se ženit, ne? Jo. Teda, ne tak docela. Já už totiž ženatý jsem. Kecáš. Iva, 1995. Ty ses vážně oženila, nepozval si ani babičku? No tě Bůh. Jestli jste neměli v patách mafii, tak ti to nikdo neodpustí. Měli? To byla spíš taková legrace. Sázka, my jsme ji dodrželi. Není nad charakter. Kdo ti šel za svědka? Staršina nebo deveťák? Teda brácho, já jsem připravila našim taky pár lahůdek, ale co jim servíruješ ty? Nejhorší na tom je, že to ještě není všecko. Ne, já už nechci nic slyšet. Já bych to na té vojně chtěl podepsat. Co? Ty chceš zůstat na vojně jako furťák? Bože, ne jako furťák. Normálně bych studoval vojenskou vysokou, ne? Pane bože, medicína, reklama, teď se ti zalíbil lauf od tanku. Jestli ty někde uvidíš poníky, tak skončíš u cirkusu. Ticho, tichoučko. Pšt. A ty tvý to nevadí? No. Ona je totiž praporčík. To ti to dala rozkazem? Ne. Řeknu ti, brácho, že je mi našich líto. My dva jsme se vyvedli. Co jsi vlastně říkala bráchovi? No jo. Že? Má problémy s tím, do čeho nutí matinka a co by chtěl on sám, ale jinak. Jak to vidíš? Pedagogický talent. Ale chytrej bude jako stádo opic. No jo, to je v naší větvi normální. To nejspíš. Ale já z ní byla často na větvi. Jehle, tohle je zajímavý. Muflon vidí upadnout i vlás. Koukni. To je zajímavé. To jsem ani nevěděl. Tak já se půjdu asi učit. Třeba se ta atestace bude jednou hodit. A nepřipadá ti divný, že ta jeho matka nepřijela s ním? Nepřipadá. Dobrou noc. Dobrou noc. Pěkný. Opravdu jo. Tohle až budu vyprávět máti. Váš otec měl vybraný vkus, je to tady všude vidět. No ale tuhle schopnost určitě neztratil ani ve Švýcarsku, nemám pravdu? Nechal nám 9pokojový byt a 2 malý hotely. Bohužel ani jeden z nich nestojí v Alpách. A žádný další jeho vkus neznám, protože se s máti rozved. No, promiňte, to jsem nechtěla. No ale 9pokojový byt, to se o vás postaralo docela dobře, ne? No. To je věc názoru, ale my se o sebe umíme postarat sami. Já tuším, připravím se zámku, ale kočár už čeká. Thank you.
Tohle všechno patřilo našemu otci. Teď to mám na starosti já. No teda, na starosti to má ZD. Já z toho nemám víc než pár pytlů brambor. Teda ročně. Z Moravy! Ty sice nevíš, kde to je, ale na tu chuť už nezapomeneš. Tak. Na zdraví. Ale co uží? Co pak nechutná? Teď jsem vzal to nejlepší. ZD to je, to jsou... To je takový družstvo, který tady na tom hospodaří. Na našem majetku? Proč hospodaří na našem majetku někdo jiný? To máš tak, já se ti to pokusím vysvětlit. Družstvo, to jsou ti, kteří nám to kdysi všecko vzali. No a teď nám zase milostivě dovolili, abychom jim to nechali. Za jakou cenu? To právě za ten pytel brambor, teda takový, jako je tady král a jemu podobní. Protože já si vzal všecko zpátky. Nenechal jsem jim ani jedinou mes. Nesmíš zapomínat na to, že já jsem zubař. Neměj strach, na to se zapomenout nedá. Drvot. Myslíš, že mu to nechutná? No, je mladý. O mladý, co pak o to, za to nemůže. Ale připadá mi nějaký divnej. A za to už třeba může. Mýho bráchu nech na pokoji. Vždyť já to piju od 15 let místo vody. Taky se na sebe podívej, jak vypadáš. Pěkný, co? Je to hezčí než ve švýcarsky. No, je to stejně pěkný pocit dívat se na něco, co ti patří. Všechno, co tady běhá a lítá, tak to já nechávám žít. A tyhle lesy, ty jsou taky tvoje? Jo, ale jenom tamhle, těm polím. Ty dál už jsou státní. Komu dodáváš dřevo? Nebo máš vlastní pilu? Kolik vytěžíš? Ale on tam netěží, on je nechává žít, viď? A to, co padne, mu občas pomůžu vytahat, ale z toho jsou takhle dané násady na hrábě. Pane hrabě. Nádhera. Jak se vám líbilo na výšce? Moc. Moc se mu líbily naše lesy a pole. Nemám pravdu? Jo. Promiňte, jsem dneska nějaký unavený. Půjdu si lehnout. Dobrou noc. Moc se mu to líbilo. Můžu? Není ti nějak blbě, nebo? Můžeš mi říct, proč ti nechutnalo večeře? Musíš mít příšerný roční ztráty. Na co narážíš? Na tu hrůzu, co jsi z toho panství za rok udělal. Nevážíš si toho, co ti spadlo do klína. Našemu otci všechno ukradli a ty, když to můžeš mít naspátek, tak jim to klidně necháš. Vrtáš si zuby a někdo cizí se mezi tím živí na našem majetku. Poslyš, to mě ale moc nebaví, aby mě poučoval 15letý kluk. Pole. Si dal zemědělskému družstvu. Zámek 20letým klukům, který se v našem lese učí štípat dříví. A já na to na všechno čumím jako blázen. Jak je možný, že ses ještě nezastřelil? To se na každý návštěvě chováš takhle jako správce? Místo, abys na takový majetku makal, tak se dojímáš, že se v remísku usadili koroptičky. Ty mě chceš naštvat, viď? Samozřejmě. Víš, co znamená rodový majetek? Že na něm budeš dřít. A že si neodpočinou ještě ani tvoje děti. Tak
čemu potom je takovej rodový majetek, když člověk musí třít od rána do večera? Ty jsi komunista. No dovol. Nic není pestřiny. Od tebe to teda sedí v tvých letech. Tobě spadlo všechno do klína, tak si svoje moudrosti nech na další zimní večery, laskavě, jo? Nezlob se, brácho. Ale tak jako ty, bych dokázal hospodařit taky. Otakar se fláká na vojně. Mm-hmm. Simonka se učí psát článečky. A kdy ty jsi měl naposled na nohách holinky? Já? Já jsem zubař, rozumíš? A mně se zas nelíbí, že máš prázdný stáj. A nám se líbí dělat to, co nás těší. Ne, vám se tady líbí nedělat nic. Pohádali jste se? My s bráchou? My jste nikdy nehádali. To přemoudřili fracek. Dále. Ahoj. Ahoj. Včera jsem byl kapku přetažený. Asi jsem byl zbytečně nervózní, tak jenom... Tomu my říkáme den blbec. Jo, tak to jsem měl. Dělám do dvou. Kdyby si chtěl, vemu tě do Hradiště, abych ti ukázal, kde vlastně seš. S tím si nedělej hlavu. Já už jsem si objednal taxíka, prohlídnu si to sám. Jak chceš? Byl bych nerad, aby došlo k nějakému nedorozumění. Ale taky se přestěhuju do hotelu Grand. Něco jsme ti udělali? Nebo se ti nespí dobře? Tohle sice měla být omluva. Ale jinak platí všechno, co jsem řekl včera. Dali jste tomu na frak. To jsme tě tak rozčílili? Bude to lepší. Řekni mi, proč jsi jezdil na návštěvu, když tu s námi nechceš bydlet? Já se tu ještě určitě zastavím. To ti slibuju. Pardon. Co to je? Bratr. Tak už vás přestanu trápit, vypáchněte si. Sestři? Jo, už to dělám. Prosím tě, Přemku, co to má znamenat? Pojď se mnou. Počkej, já teďka nemůžu nechat paní. Pardon, promiňte, dělej. To ne. No tak počkejte chvilinku, vypláchněte si, já jsem nespláchnu. Ale pane doktore, to stvrdne. Vyhoďte to, uděláme to znova. Ježiši mě. Tak si vypláchněte. Ještě. Chce jít bydlet do hotelu. To já vím. No proč? Co jsi mu dělal? Já nic, nedá si říct. Já tomu nerozumím. Proč chceš bydlet jinde? Potřebuji být ve městě. Zámek je daleko. Ty jsi to nevěděl dřív? Nevěděl. Co taky můžeš čekat od nevychovaného hosta? Omlouvám se vám, pokud se vás to nějak dotklo. Přemek by tě do města vždycky zavez. Řekni mi důvod, proč chceš pryč. Já se tu ještě zastavím. Takže důvod mi neřekneš. Naschledanou. Je to sice trochu nevychovaný, ale ve Švýcarsku možná ne. Co jsi mu udělal? Rozbil jsem mu autíčko. Ale vždyť je to ostuda. Jede takovou dálku, vyhodí takový peníze a my ho necháme v obě.
Je, ahoj. Ty už skládáš? Ne, no vlastně jo. Mám ještě nějaký zařizování. Je, můžu jít s tebou. Jo, jasně, proč bys nemohla? Ale já mám... Jo, jasně. No, já ti zavolám. Fakt. A nebo víš co, brnkni mi, jo? Čau. No, počkej, Jindro. Jak brnkni? Haló, slečno Králová, máte tady dopis. Naše květy. Je, mě píšou z květů. Co se divíte, vždy to tam máte napsaný, tak je to asi pravda, že je to z květů. Nevím, co si o tom má myslet. O čem? Hledala vás tady nějaká paní. Co chtěla? No to já právě nevím. Když jsem řekla, že učíte, tak zase odešla. A nějak se jmenovala? To jsem si nezapamatovala. Hmm. Třeba se vám to příště povede. Ještě něco? Vy myslíte, že ještě přijde? Zapomeňte na to. Je, pardon. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Taxík je tady. Jaký taxík? Milá maminko, dokud já budu na dovolené, tak ty budeš jezdit jako dáma. Vážně? A nebo něco potřebuješ? No tak... Tak trochu, viď? Trošku, jo. Děkuju. Prosím. Z tebe se stal na vojně vyložený kavalír. Že jo? A pak, že je vojna zbytečná. Ty tam nebudeš věčně. No. Možná, že jo. Nemám strach. Tak co potřebuješ? Já jsem ti chtěl říct, že... Má dvě děti. Ne. Je to úplně normální holka. Akorát... Co? No. Slouží u spojařů a má hodnost praporčíka. Vojanda? Proč ne Vojanda? Mami, já bych chtěl taky zůstat na vojně. Jak na vojně? Jako voják z povolání. Otakare, nechtějí, abych tě poslala na vyšetření. Ne, příští rok bych začal studovat vysokou ve Vyškově a... Co reklama? Dětský nápady. Hlavně, že tohle dětský nápad není. Jdeme. Proč? Protože tady nemají dobrý kafe. Nemá to moc horký? Ježíš, nemá, prosím tě, čti si. Papisky dobrý, tak dobrý. Tebe jsem taky krmila, podívej, jaký je z tebe feša. No, opravdu. Jestli bude po mně štíhlá, tak se nevdá. No, hami. Ukáž. To říkám, to je úplně studený. Prosím tě, odveď si ho někam. Nejdřív musíme něco prodiskutovat. Chce mě vyhnat ze zámku. Nejdřív vyžene svýho jedinýho bráchu a teď je zřejmě řada na mě. Vážně odešel? Co jste mu tak strašného udělali? Neumíme hospodařit, víš, na svěřeném majetku. Nemáme vlastní pilu, netěžíme dřevo. A vůbec jsme lenějí, že jo? No, tak je docela dobře možný, že toho moc neumíme. Víc nás nenaučili. To je sice pravda, ale kdo chtěl, tak se naučil sám. Vařenečko, pojď. To je dobrý. Teď najednou je všechno špatně, že si mě neporadila dřív, to mám rád tyhle lidi, co jsou chytrý až po Vánocích, viď? Mě brácha vleze na záda. Chce zůstat na vojně. Lampasák. To... No tak to je... To jsme šťastná rodina. Teď už máme úplně všechno. Je to poslední, co nám chybělo. Tedy já koukám, že se mi to všechno vykouřilo z hlavy. Já bych u tebe asi maturitu z matiky neudělal. Já bych tě k ní stejně nepustila. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Hromadová.
Já jsem Králová. Dobrý den, Král. Už jsem vás tu jednou hledala. A už si vzpomínám, sekretářka mi něco říkala, no. Tak se posaďte, prosím. Já počkám v autě, jo? Prosím vás, mohlo byste tu zůstat? Já nejsem učitel, já jsem manžel. Já jsem nepřišla kvůli prospěchu. No, prosím. Vaše dcera chodí s naším synem. No, asi chodí, že? Přišla jsem vám říct, že si to nepřejem. Totiž, abyste rozuměli. Jindra má před sebou náročné studium na akademii. Potom pravděpodobně v cizině. Jiné závazky než umělecké nepřicházejí jaksi... V úvahu. Tak. Ano. Už teď zanedbává školu, je. Špatně se učí. A navíc naše dcera má to dítě, že? Ano. Totiž ne. Rozumějte. Ano, my vám rozumíme. Ani si nedovedete představit, paní Hromadová, jak dobře vám rozumíme. A váš Jindra s tím souhlasí? Samozřejmě. Vždycky s námi souhlasí. A co chcete od nás? Abyste jí to vysvětlili tak, jako my to vysvětlili synovi. Ano. Aby nastála mistrovi v cestě, že? A našla si někoho nejlépe rozvedeného. Tak jste to myslela? Na našem místě byste udělali to tež. Kdyby vám na dítěti záleželo tak, jako záleží nám. Asi nám nebudete věřit, ale my už s tím máme své zkušenosti, že? Děkuji vám za pochopení. Promiňte, že jsem vyrušovala. Nashledanou. Děkuji za pochopení. Já byla taky taková. Kde pak? Ty jsi byla daleko horší. Jste do výtahu a do druhého poschodí, jo? Děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Simona Králová a tohle jsem od vás. To není moje. Ne, to není moje. Ne, to není moje. Já jsem Simona Králová a tohle jsem od vás dostala. Jo, to jsem psal já. Ahoj. Co tady děláš? No, já tady dělám, jestli proti tomu nic nemáš. No to ne. Jak to, že o tom nevím? No nemusíš vědět všechno, posaď se. Dobrý. Děkuju. Představ si, že i tady v Praze jsme se dozvěděli, jak jsi vynikající novinářka. Republika je čím dál menší. Je? Hele, já potřebuju psavce a doufám, že ty nemáš nic proti honorářům. Toho se bát nemusíš. Ne? Dobře. Dáme se do toho hned. Tady máš kancelář. Počkej, ale... Tak žádný, počkej, začni makat hned, já jdu na pivo. No počkej. Ty tu práci vezmeš? Mhm, už jsem ji vzala. Ale... Jo, no, stará láska je stará láska. Ale žádná stará láska. Kamarád tady emigroval do Švýcarska. Zastupuje Esperkovou a vzpomněl si na mě. O starých láskách by v téhle ložnici mohl mluvit někdo jiný, ne? Já tady nikoho třetího nevidím. Známe svý lidi. No, jak myslíš, no? Já jenom, kdybys náhodou chtěla zavolat toho svého přítele v Ženevě. Že to dělat nechceš, tak... Ale já to dělat chci. Tak co, holka?
holka moje, jak se těšila na maminku? Těšila? Netěšila. Těšila, viď? Co je? Všechno se dá vyřešit v klidu. To jsem mu taky říkal. Nemyslím si, že ti do toho chceme mluvit. Jasně, to všechno je tvoje věc. Tvoje a jeho. No, jasně. Ale uznej, že rodiče jsou taky lidi a taky do toho mají co mluvit, vy? No. No co mlčíš? Pořád nevím, o čem je řeč. Myslíš, že máš toho Jindru opravdu ráda? To nevím, ale... No, tak nic, to já... Ahoj, kotičko. Když je tady máma, tak tě babička vůbec nezajímá, viď? No jo, ty, děda taky ne, viď, ty nevěrnice. No. Počkejte, jestli si myslíte, že jste nenápadný, tak si to nemyslete. Proč vás najednou trápí Jindra? O tebe nám jde. Jsi snad cizí nebo co? Taky navíc přišla Jindrova maminka, abyste se prý spolu rozešli. Neříkala náhodou proč? Proč? No, znáš to, rodiče si vždycky nějaký důvod vymyslej, tak po všechny. Tebe náhodou něco nenapadá? Já se vím proč. Jo? My jsme katolíci a jejich rodina je bez vyznání. Jo, to je přesně ten důvod. No. Něco řešíte? My? No, ne, ani ne. No. Tak se račte obtěžovat do haly. Přijela návštěva. Kdy ho máte? Ahoj, brácho. Tak doufám, že hned zase nezmizíš. Dobrý den. Profesorka Králová, můj bratr doktor Těším, Král, že... doktorka Bohatová, advokátka. Bohatová. Pardon, promiňte, že se tak ptám, abyste... Manželka pana primáře Bohaty? Ano. A vy se nějak znáte? No, ano, velice dobře. Nezmínil se. Ne? Ne. No, to on dobře se napraví. Určitě. Takže, paní Králová, pane doktore, podle poslední závěti hraběte Esperka jste se oba dva stali, a to rovným dílem, majiteli zámku Temniště a k němu náležející půdy. Ano. Musíme vás upozornit, že se to v nejbližších dnech změní. Proč? Přestanete být majiteli. No, to snad ne. Co to je za blbost? S něčím takovým bychom vás neobtěžovali. Mě to možná asi špatně nějak zapaluje, ale když my přestaneme být majiteli, tak kdo bude majitel? Já. No. Brácho, já ti nechci kazit radost, ale poslední vůle je poslední vůle. Ona ti to paní doktorka vysvětlí. Mm-hmm. Dobrý den. Nechci být tvrdohlavý, ale ty poslední vůli hodně přeceňuješ. Ne. Závěť je závěť. Dá se zpochybnit. Nedá. Já ti říkám, že dá. Protože jsi malý a ještě ničemu nerozumíš. No, takže moment. Byla-li poslední vůle uzavřena v době nezletilosti vlastního dítěte ve prospěch jiné osoby, je neplatná. Vlastnímu dítěti v tomto případě náleží majetek v plném rozsahu. Právo na vydání neprávem přiznaného dědictví lze uplatnit po dobu 10 let od rozhodnutí o dědictví. Cítím, že mi chcete položit jednu jedinou otázku. Jestli opravdu hodlám uplatnit svý právo. Nebo se mýlím?